Co mě přivedlo k podnikání? Tak podnikání mě přivedla hlavně radost z té možnosti, že bylo možnost podnikat. Protože dříve jsme to neznali a pak najednou přišlo obrovské uvolnění, svoboda. Ta svoboda ta znamenala rozkvět všech talentů a všech možností a všech volností. A tak jsme začali něco dělat a chtěli jsme to dělat. Byli jsme nějaký mladší samozřejmě, že jo? Ale bavilo nás to a baví mě to dodnes. Já miluju třeba pondělní ráno, když začíná ten pracovní týden a začínáme zase tvořit ty nové příběhy, nové hodnoty, nové výzvy máme a jdeme ve shodě s celým tím Matrixovým pracovním kolektivem. Pro Matrix to je záležitost mnoha lidí. Samozřejmě si taky uvědomujeme ale to, že tato kvalitní práce může vycházet jenom z kvalitního rodinného zázemí. Já jsem měl v životě a mám veliké štěstí, protože jsem poznal svoji ženu Danielu a dala mě 3 krásné zdraví děti. Při výchově dětí jsme vždycky kladli důraz na to, aby děti věděly, že život je o povinnostech, o zodpovědnosti, o práci. Vždycky jsem říkal, že to, co je zadarmo, zpravidla velkou hodnotu nemá. O všechno se musíme snažit. I když to někdy bolí, i když to je cesta třeba s nejistým cílem, ale musíme ji podstoupit, protože o to víc si vážíme, když úspěšně tu cestu zvládneme. Každý člověk si přeje být v životě úspěšný. Je jedno, na jakém je stupni, jestli to je dělník nebo ředitel, ale úspěch přece těší každého a je to takový motor toho života. Před mnoha lety, když jsem přišel do Třebešova, tak tady nic nebylo. Vystavěli jsme tady firmu a dneska spolupracujeme se zahraničními koncerny, jako je 3M, Dow Chemical. A když přiletí reprezentant tohoto koncernu do České republiky, tak jeho cesta není do Interkontinentálu, ale do Třebešova. A to je hezké. Společnost Matrix byla založena před Vánocemi v roce 1991 a dnes má 7 divizí. Tou první byl dřevařský provoz Wood, pak se přidal Automotive, Autocentrum, Windows a během těch 30 let se rozrostl také o hotel Studánka, farmu Třebešov a dřevocentrum.cz. Naše filozofie byla vždycky pozitivní energie a budovat, tvořit. Vymýšleli jsme vždycky cesty, aby to šlo, aby to fungovalo, aby každý celek, který jsme koupili nebo postavili, aby byl logicky zařazen do systému Matrixu, aby plnil úkoly, které na něj jsou kladené a aby, jak se říká, ekonomicky stál na svých nohou. Nikdy jsme nic nezavírali, ale vždycky jsme upřednostnili cestu, pojďme budovat. Nikdy jsme nechtěli ztrácet energii, taky dívat se dozadu a řešit věci, které nikdy se také nepovedly. Protože to se v životě stává. Ale vždycky je dobře, když se něco nepovede, tak udělat za tím tečku a přemýšlet pozitivně o budoucnosti a jít dál. To nejhodnotnější, co každá firma má, to jsou její lidi, zaměstnanci, kteří jsou. Podle kvality zaměstnanců také vidíme úspěch nebo neúspěch těch subjektů, které jsou, protože nikdy nevítězí one man show jeden člověk, ale potřebuje se opřít o spoustu kvalitních spolupracovníků. Já jsem strašně rád, že se v Matrixu sešli profesionálové na všech stupních, o které se můžeme opřít a kteří tvoří tu právě přidanou hodnotu toho Matrixu. Když se podíváte po Matrixu, tak mnoho lidí tady máme, kteří tady jsou od začátku Matrixu 30 let. Mnoho lidí a i na pozici divizních ředitelů jsou lidi, kteří tu odpovědnost již dělají více jak 10 let třeba. A to je pro mě zase výraz ten, že ty lidi se s tou firmou spojili a ta práce je určitě taky baví, protože jinak proč by dávali takový díl svého života firmě? Jmenuji se Jakub Kaloč, jsem ve společnosti Matrix na pozici finančního ředitele a prokuristy společnosti a pracuji zde již 16. rokem. Prokurista firmy je v podstatě zástup ředitele majitele firmy. Prokura je zvláštní forma plné moci, která je zapsána do obchodního rejstříku. Práce prokuristy by byla nabídnuta majitelem společnosti inženýrem Liborem Burianem. Předpokládám, že to byla určitá důvěra v moji osobu. A samozřejmě i tak, jak se firma rozvíjí, tak bylo potřeba řešit v určitých situacích zástup a pro řízení firmy je to aktuálně nezbytná pozice. Mezi vlastnosti prokuristy patří smysl pro organizaci, pro obchodní duch i smysl pro detail.
A protože prokurista je především denně v kontaktu s lidmi, musí mít i správné komunikační schopnosti. Baví mě, že stále se otevírají nové výzvy, nové příležitosti a to mě posunuje do budoucna. Síla naší společnosti spočívá v lidech, je to hnacím motorem naší společnosti a věřím, že náš tým aktuálně je posazen do skvělých parametrů a tím dosahujeme výsledků a činnosti tam, kde právě chceme být. Jmenuji se Kateřina Honemanová, pracuji ve společnosti Matrix rok a půl na pozici ekonomické ředitelky. Když jsem hledala nové místo z důvodu stěhování z Jižní Moravy sem do východních Čech, tak jsem narazila na nabídku společnosti Matrix. Zjistila jsem, že se jedná o firmu, která je prosperující, stabilní a má dlouholetou tradici, což bylo to, co jsem hledala. Takže mám na starosti hlavní a mzdové účetní divize správy tady v Třebešově a taky metodické vedení hospodářek jednotlivých divizí. Takovým hlavním naším úkolem je předávat managementu data pro rozhodování ve správný okamžik. Ve firmě s tak dynamickým rozvojem účetnictví nuda není. Například loni jsme pod taktovkou projektového manažera Matrixu Martina Bárty zavedli elektronický oběh dokladů, který spočívá ve workflow schvalování faktur a vytěžování faktur. Teď mě čeká nový projekt, který spočívá v implementaci reportingu do informačního systému Helios Orange, aby měli manažeři svá data víc online a v podstatě na klik. To, že má Matrix, potažmo celá skupina, tak široké portfolio činností, pro mě bylo výzvou naučit se zase nějakým novým věcem a rozšířit si obzory. A kde všude objevíte Matrix? Odpověď je skoro všude. Není totiž obvyklé, že jeden holding spojuje hotelnictví, automotiv, výrobu oken, zpracování dřeva, farmaření a další obory. A právě v tom je kouzlo, výjimečnost a velký potenciál Matrixu. Dřevo. Jediná trvale obnovitelná surovina je lidmi využívána od pradávna. Během minulých let zaplavily svět plastové výrobky, ale dnes se ke dřevu vracíme. Dotýkáme se tak vlastně našich kořenů a jsme v kontaktu s předky, kteří les založili. Divize Wood se zabývá zpracováním kulatiny, jehličnaté a částečně i listnaté a výrobou sortimentů řeziva různých parametrů. Kulatina se dováží převážně z regionu východních Čech, ale nejsme omezeni pouze na toto teritorium. Nakupujeme v rámci celé České republiky dle potřeby. Denně dovezeme kolem 10 kamionů kulatiny, což odpovídá zhruba 250 až 300 kubíkům, někdy i více. V roce 2017 došlo k masivní investici, k největší investici do té doby ve společnosti Matrix AS. Byla postavena fungelnová pilnice. Výsledek je ten, že jsme schopni zpracovat několikanásobně větší objem dřevní hmoty a jsme schopni uzavřít celý cyklus zpracování do finální výroby. Produkty, které na divizi Wood vyrábíme, je převážně řezivo. Boční řezivo končí u zákazníků napřímo nebo v dřevocentrech a potom na koncového zákazníka. Středové řezivo končí v našich sušících komorách, kde po vysušení dochází k finálnímu zpracování v halách na výrobu kávy a hranolu a nebo na výrobu hoblovaných materiálů. Nejvýznamnějším odběratelem divize Wood je naše sesterská společnost Dřevocentrum.cz, kde končí převážná část naší produkce. A tím tvoříme uzavřený cyklus zpracování uvnitř mateřského holdingu. Nakoupíme kulatinu, pořežeme na naší vlastní pilnici, vysušíme ve vlastních sušárnách a finalizujeme v podobě hranul KVH a hoblovaných materiálů. Já jsem Jarča Brandejsová ve firmě Matrix Wood. Pracuji 18 let na výrobě štaflí.
Taková obyčejná věc, řeklo by se. A přitom právě štafle jsou produktem, na jehož výrobě postavil Matrix svou existenci. Dva žebříky spojené panty ho provází od roku 1992, kdy první kusy dodal rakouskému obchodníkovi. Štafle se vyrábí převážně ze smrkového dřeva. Nejdřív se tu musí nařezat, potom se to dává do sušek, potom se to rozmítá a dlabe se to a vykracuje se to na tu dílku, na stojky nebo na šprislata. Vyrobit štafle je snadné, možná jen na první pohled. Chce to pořádný fortel, spoustu zkušeností, ale taky pečlivost a lásku ke dřevu. Baví mě to montování, že jo? Ten konec, že jo, ten závěr, kdy už vidíte, že už ty štafle budou jako vyrobeny. Třebešovské štafle jsou pořád žádané a oblíbené. Jak by ne, když z divize Wood putují k zákazníkům precizně zpracované, vonavé a rovnou v 11 velikostech. Zprávu o srdcařích, kteří to se dřevem umí, tak posílají dál. Už těch výrobců je jako hodně málo. A ty malíři jako mají o ně zájem, že jo? Doufám, že zájem bude pokračovat dále. Dřevo slouží lidstvu už tisíce let a patří stále mezi nejvýužívanější materiály. Díky jeho pevnosti a poctivému opracování si tak dřevěné štafle z dílny Matrix Wood drží již 30 let svou pevnou pozici nenahraditelného výrobku. Auta jsou pevnou součástí našich životů, stejně jako českého průmyslu. K vyhlasu tradiční automobilové značky se v posledních letech přidává i mezinárodní úspěch společnosti Matrix. Svět dobývají služby a produkty divize Automotive. Tak začali jsme, dneska by se řeklo, totálně jako startup v roce 1992, bylo to na podzim v listopadu, kdy jsem dostal důvěru v tom, že jsme rozjížděli tady divizi Automotive z totální nuly. Já jako rozjelý němčinář jsem dostal anglický katalog vzduchového brusného nářadí a vyrazil k zákazníkům s tátovou 120 a zlatými stránkami pod paží. Dnes nelze prodávat nářadí přes e-shopy nebo katalogy. Naši zákazníci nám dávají důvěru proto, že jsme schopni nabídnout komplexní celostní řešení technického problému v oblasti broušení a lepení. Na tom je postaven náš celý biznis. Téměř 30-leté historii divize byly tři významné milníky. První bylo moje setkání s panem Burianem, druhé to, že nás napadlo spojit brusku s brusným systémem a tím vytvořit komplexní řešení. Základním naším úspěchem bylo to, že jsme přesvědčili i takového zákazníka, jako je Škoda Auto, která nám dala důvěru pro řešení kompletních svých brusných technik. Dalším milníkem bylo spojení lepicích systémů a vlastního vytlačovacího zařízení. V posledních letech nestačí zákazníkovi dodat jenom zboží a připravit mu technologii, buď to v oblasti broušení nebo lepení. Chce po nás víc, chce po nás vývoj, který jsme schopni mu nabídnout pouze za předpokladu, že ten vývoj budeme dělat tady a nesoustředit se pouze na naše dodavatele. Proto jsme se před třema lety rozhodli vstoupit investičně do této iniciativy a otevřeli jsme technologické centrum a laboratoř lepení. My musíme přinášet komplexní servis a hlavně budovat vztah dlouhodobý s tím zákazníkem, protože trvalý udržitelný růst je nejenom v našich obratech, ale i v budování našeho kolektivu. To je důvodem, že za 29 let máme úspěch. Matrix Automotive je dobrý kolektiv. Mé jméno je Milan Holý, pracuji pro Matrix 14 let, zastávám tady pozici vedoucího obchodní skupiny pro lepící systémy. Můj pracovní den je složen z několika částí, ale ta hlavní činnost je servis o stávající zákazníky a vyhledávání nových partnerů. Znalosti, které musím aplikovat ve svém oboru, jsou technické myšlení, nápaditost, flexibilita a především umění vycházet s lidmi. Teď se nacházíme v laboratoři, která nám pomáhá v osvědčení a v rozvoji lepících aplikací. Ověřujeme si tu spoustu myšlenek. Pokud bych měl vybrat nejzajímavější věc, tak je to určitě ten koncept té laboratoře. Protože nejsme pouze laboratoři, ale máme tady skutečně věci, které se nechají aplikovat u zákazníků a v podstatě simulují tady částečně výrobu.
Nejvíce mě baví to, když můžu zákazníkům pomoci, když vyřešíme nějaký problém, s kterým oni si lámou hlavu. To znamená, nejvíce mě baví pomáhat. Jmenuji se René Hübner, ve firmě Matrix pracuji více než 20 let. Na starosti mám kolegy, které mají na starosti broušení. Právě teď se nacházíme v tech centru. Tato místnost je zajímavá, že tu máme mobilní odsávací stůl, který jsme schopni k zákazníkovi odvést a ukázat mu, že při broušení se dá odsávat veškerý prach z prostředí. Dílna funguje tím způsobem, že si sem pozveme zákazníka, který si sebou vezme nějaké svoje materiály, s kterým potřebuje obrousit, nalakovat, vyleštit. Uděláte tady takovou tu kostku, ten muster toho, co tomu zákazníkovi nabídnete, a potom tu kostku, to základní řešení, on si odváží k sobě a zkouší si to ve výrobě na nějakých větších sériích, větších kusech. Prostě udělat pro mě nějaký nejkratší, nejrychlejší a nejlevnější řešení, řeknu i s relativně drahými materiály. Málo kdy se stane, že bychom nějaké řešení našli. Tak si myslím, že ti zákazníci jsou s námi spokojení, protože jinak by takovou dlouhou dobu s námi nebyli. Pár čísel nakonec. Matrix Automotive expeduje denně 40 000 kusů brusiv a 4 000 kilogramů lepidel. Je partnerem více než 600 malých i velkých firem. Partnerem spolehlivým, inovativním a vstřícným. Zkuste se v Rychnově nad Kněžnou zeptat, kde mají auta nejraději. Zcela jistě uslyšíte o Lipovce. Autocentrum, které je hýčká a opečovává více jak čtvrt století. Pro největšího regionálního prodejce vozů tradiční značky Škoda Auto pracují zkrátka srdcaři. Pro nás v Autocentru Matrix jsou auta životní láskou, která ovlivňuje náš přístup k zákazníkům a jejich vozidlům. Stejně rychle, jak se vyvíjí automobilový průmysl, tak rychle se vyvíjí i naše služby. Není nic, co by nedokázali vyřešit. Showroom i moderní dílny jsou pod jednou střechou, takže všechno běží jako na drátkách. Lidé do Autocentra jezdí nejenom pro nová vozidla, ale také kvůli řadě služeb, jako jsou garanční prohlídky, klempířské i lakírnické práce nebo STKčka. A na své si také přijdou milovníci veteránů. Naše Autocentrum Matrix vlastní ještě jeden speciální autosalon, kterým je sbírka historických vozidel. Sběratelskou vášeň Libora Buriana odstartoval vůz Škoda Tudor Roadster z roku 1950. Automobil zrenovoval jeho tchán a věnoval ho svému prvnímu vnukovi, pokračovateli rodu. Brzy k němu přibyly další skvosty, takže dnes kolekce zahrnuje 16 historických unikátů. Je tak přehlídkou toho nejlepšího, co vyjelo z bran závodu Škoda Auto v nedalekých Kvasinách. Jsem nadšený z toho, že mezi námi jsou lidé, jako je Libor Burian, lidé, kteří vědí, že historie je součástí naší budoucnosti. A můžu prozradit, že již brzy dojde k otevření nového muzea, kde budou všechny exponáty vystaveny. Sbírka veteránů se stane rodinným pokladem, který bude předáván z otce na syna. Jmenuji se Josef Plodek, v autoservisu Lipovka jsem pracoval od roku 1975, auta mě bavila již od základní školy. Jmenuji se Roman Plodek, tohle je můj taťka a mám to v podstatě stejně, auta mě bavila vždycky a tady už pracuji na 20 let. No, už odmala jsem nechtěl dělat nic jiného, v podstatě už ve školce jsem věděl, že mě zajímá jenom auta. Díky tomu, že jsem se učil ve výrobním závodě AZMP Kvasiny, jsem měl možnost vidět, jak se auta vyrábějí od samého začátku. To mě bylo velice dobré při další mojí práci. Automechanici to měli dříve jednodušší, ale na druhou stranu ty staré auta vyladit, aby všechno perfektně fungovalo, potřebovalo taky velkou praxi a zkušenost. Něco bych určitě zvládnul, ale ty zkušenosti, jako ty starý chlapy, který nás to učili, bych neměl. Dříve stačilo jenom dobré nářadí. Dnes automechanici nemůžou opravovat bez diagnostiky. Často se dostávají mechanici také do časového stresu. Tím, že vlastně ty novinky přicházely postupně,
tak se to dalo velmi dobře zvládat. Těch modelových řad nepřibývalo tak rychle. Auta jdou dneska tak rychle na svět, jo, a tím pádem, když se máme naučit všechny ty motory, všechny ty problémy, které se na to můžou vyskytnout, tak je to docela složitý občas. Prostě není den, aby jsme se neučili něco nového. Dnes už neumím poradit. Na původních autech bych dokázal ještě lecos, ale tím, že jsem přerušil už tu práci důchodem, tak už si neumím představit, že bych nová auta mohl opravovat dnes. V podstatě to auto dělám ze předu do zadu celý, takže baví mě na tom i to, že na tom autě spravím všechno. Když přemýšlím, jak to bude vypadat s auty za 10 let, myslím, že ty klasické auta, které spravujeme dneska, v nějaké formě pořád budou a uvidíme, jak to nahradí elektrické auta, popřípadě vodík. Není výjimkou, že v autocentru pracují otec se synem, nebo že se do něj vracejí zákazníci několika generací. Profesní vztahy přerůstají v přátelství, zkušenosti jsou obohacovány inovacemi. Především díky lidem, kteří v Lipovce pracují, dojedete s vozy z autocentra Matrix dál. Víte, z jakého okna je ten nejlepší výhled? Přeci z toho vyrobeného v Matrix Windows. Okna v plastovém, dřevěném či hliníkovém provedení najdete pod touto značkou na českém trhu od roku 2007. Historie výroby společnosti Matrix sahá však daleko hlouběji, a to až do roku 1993, kdy divize Wood začala s výrobou mimo jiné dřevěných pařeničních oken a také klasických dřevěných oken, později eurooken. Zájem o výrobky byl obrovský a vedl tak k rozšíření výroby a k založení nové divize Windows. Divize Matrix Windows vyrábí veškeré stavební otvorové prvky, které váš dům potřebuje. Mezi ně patří klasická okna, balkonové dveře, vchodové dveře, posuvné systémy, HS portály, venkovní a vnitřní stínící technika, protipožární prvky, hliníkové fasády a drobné doplňky. Naše výroba je založena na čtyřech základních pilířích. Nejdůležitější je kvalitní tým pracovníků s dlouhodobými zkušenostmi. Dále to jsou kvalitní vstupní materiály, moderní technologie a v neposlední řadě inovace. Neustále modernizujeme výrobní procesy, sledujeme současné trendy a snažíme se vyhovět požadavkům našich nejnáročnějších zákazníků. V současné době jsou nejžádanější velké prosklené plochy, které do vašich interiérů vpustí dostatek přirozeného denního světla a umožní tak vašemu domovu splynout s okolní přírodou. Produkty Matrix Windows jsou součástí každodenních životů. Doma, ve školách, ve firmách, na úřadech i v nemocnicích. Kvalitní materiál a zručnost matrixáckých řemeslníků jsou zárukou spokojenosti několika generací. Jmenuji se Jiří Krištof, ve firmě Matrix pracuji již 25 let. A toto je můj bratr Tomáš. Já zde pracuji 23 let a pracujeme zde tak dlouho, protože nás práce se dřevem baví. Dřevo je lepší než plast, protože to dřevo vlastně je stále a na tož plast ten se vlastně kroutí. Je to vlastně přírodní materiál a dobře se opracovává. Můžeme z toho dělat cokoliv. Když si dáte v okno dřevěné, tak si dáte kus přírody do baráku, nedáváte si kus plastu. Výroba u naší firmy je specifická tím, okna, polotovary obrábí CNC stroj, ostatní práci přibírají dělníci, ručně opracovávají, vybrušují, základují, lakují a posléze kompletují a připravují na expedici k zákazníkovi. No, největší dřina je na broušení, na povrchové úpravě. Tam je to fyzicky náročné, ano. Výroba oken by nezevšednila tím, že to není stereotypní práce, je to různorodá práce, je to ta práce se dřevem, že se to dřevo musí opracovat, nechodí nám polotovary, my to okno prakticky svýma rukama vyrábíme. Vždy doporučuji dřevo, aby jsme měli mít dostatek práce. Když jedu kolem baráku, kde jsme namontovali okna, tak mě to zahřeje u srdce, mám z toho radost, že ty okna tam jsou stále a že fungují.
Okna dělají dům, proto se vyplatí vybrat si taková, která jsou funkční, dlouho vydrží a splňují vaše designové požadavky a přání. A přesně taková jsou okna z Matrix Windows. Uprostřed lesů na úpatí Orlických hor se nachází místo stvořené k odpočinku, sportování, zábavě i příjemnému nicnedělání. Kouzelné letovisko Studánka vzkřísila společnost Matrix a navrátila mu dávnou slávu. Historie Studánky sahá ke konci 17. století. Již tehdy zde okolo pramenů léčivé vody vznikly první skromné lázně. Lidé si je zamilovali a Studánka se stala synonymem pro zdraví a prostorem k setkávání lidí. V novodobé historii je významným milníkem rok 2006, kdy se společnost Matrix schopila rozsáhlé opravy hotelu. Rekonstrukce trvala 4 roky, aby Studánka mohla být na podzim roku 2010 znovu otevřena. Čtyřhvězdičkový hotel dnes navazuje na lázeňskou tradici. Rodinnou atmosféru a skvělou gastronomii si oblíbili hosté všech věkových kategorií a nároků. Pokoje a velkorysé apartmány poskytují ubytování s veškerým komfortem, navíc reflektují oblíbené legendy zdejšího kraje. Kdo chce relaxovat, může zavítat do moderně vybaveného wellness. Nechybí v něm výhřivky, bazény a sauny, připraveny jsou masáže, kosmetika i pedikúra. Veškeré procedury ve vás navodí klid, harmonii a rychle dobijete zpět ztracenou energii a vitalitu. Dobré ráno. Požitek z pobytu samozřejmě umocňuje i dobré jídlo. Hotelová restaurace nabízí to nejlepší z kuchařky Rychnovské dodačky Dobromily Magdaleny Retigové s důrazem na regionální potraviny. Studánka má neskutečnou atmosféru. Génius loci tohoto místa je nepopiratelný. To oceňují i naši hosté. Jejich spokojenost je pro nás na prvním místě. Dobré ráno a dobrou chuť. Jak jste se vyspali? A není pro hotel větší pocit, než když se do něj lidé rádi vracejí. Díky péči svých majitelů je Studánka znovu vyhledávaným místem a ve spojení s okolní tichou a panenskou přírodou je v dnešní uspěchané době tím pravým únikem do světa pohody. Jmenuji se Jarmila Haldová, pocházím z Prahy, ale už téměř 50 let žiju v Orlických horách. Studánka byl pro mě úkol, který jsem vlastně dostala před 11 lety. Já jsem k tomu byla přizvaná jako výtvarník a s tím, že každý pokoj by měl mít nějaký svůj symbol a svůj příběh. Všechny ty dílka, které tady charakterizují ty jednotlivé místnosti a jednotlivé sály, tak vlastně souvisejí s nějakým způsobem s historií nebo s prostředím Studánky. Já jsem vycházela samozřejmě z místních pověstí a příběhů, které se především vztahují tady k tomu lesu. Schovávali se tu třeba čeští bratři. Ono to začalo fungovat. Ty návštěvníci tady opravdu to nějak jako přijímají. A protože ten každý příběh má zároveň vztah k nějakému ději, který je tady v tom lese, tak vlastně pak začali chodit po tom lese a hledat ty místa. Člověk takový místo, kde něco udělal, kde zanechal nějakou po sobě stopu, tak je s tím zžitej a tak to přijímá, jako že se vrací domů. A samozřejmě, že kdykoliv sem přijdu, tak piju vody ze Studánky. Toužíte doma po útulném interiéru nebo třeba jen stavíte plot? Dřevocentrum.cz splní vaše přání.
Ačkoliv součástí společnosti Matrix je teprve od roku 2013, potenciál nejmladšího člena rodinného holdingu je obrovský. Když jsem v roce 2017 začínal na pozici výkonného ředitele, tak Dřevocentrum disponovalo 11 prodejními pobočkami. Dnes se můžeme pochlubit již 15 pobočkami po celé České republice, což nám umožňuje přímý kontakt s našimi zákazníky, ať se jedná o velkoodběratele nebo drobné zákazníky. Je to velká zodpovědnost a klade to velkou náročnost na logistiku a samozřejmě spolupráci a kooperaci v rámci všech poboček. Poskytujeme nejširší nabídku stavebního řeziva, prken, střešních latí a konstrukčních desek pro stavebnictví. V naší nabídce najdete ale spoustu materiálů z nabídky hoblovaného řeziva, jako jsou terasy, obkladové materiály pro fasády. A na třech našich prodejních pobočkách nabízíme výrobu nábytkových dílců z laminovaných desek. Ročně zhruba prodáme přes 60 000 kubických metrů materiálu. Cesta k našim produktům nikdy nebyla snazší díky našemu novému e-shopu. Z pohodlí domova si uděláte objednávku, kterou si pak můžete vyzvednout na jedné z našich 15 poboček, nebo můžete využít našeho servisu pro doručení až k vám domů. Dalším krokem ke zlepšení servisu zákazníkům je zřízení i vlastní dopravy. Velkou výhodou pro Dřevocentrum.cz je, že naším největším dodavatelem do prodejní sítě je divize Matrix Wood. Tato spolupráce je oboustranně výhodná, efektivní a zjednodušuje cestu materiálu k zákazníkovi. Troufám si říct, že Dřevocentrum.cz je pro maloobchodní zákazníky jedničkou na trhu. Dobrý den, jmenuji se Martin Šimíček, jsem regionální vedoucí pro oblast Morava a v Dřevocentru pracuji 14 let. O společnosti Matrix jsem se poprvé dozvěděl v roce 2007, kdy se stala dodavatelem společnosti Dřevocentrum. Přínosem pro Dřevocentrum byla stabilní firma, stabilní dodavatel, který nám dodává kvalitní suroviny a kvalitní materiál. V našich prodejnách pracují zaměstnanci, kteří se snaží pečovat o lidi a o zákazníky tak, aby každý zákazník od nás odcházel spokojený. To znamená, musíme pracovat individuálně, musíme umět nabídnout širokou škálu zboží a naslouchat zákazníkovi. Na našich výrobcích ze dřeva mám rád vůni a to, že dřevo je přírodní, ekologický a trvale obnovitelný zdroj. Dřevocentrum jako společnost se rozvíjí, rozvíjet se bude a v každém případě bude stát na lidech, kteří budou pracovat uvnitř společnosti. S lidmi z Matrixu jsme vlastně v denním kontaktu. Bez toho by ten obchod nešel dělat. Ať už jste truhlář nebo kutil, ať už opravujete domek nebo budujete zahradu, ve specializovaných pobočkách Dřevocenter najdete vše, co pro svou práci či koníčka potřebujete. Nechybíme, následujeme-li přírodu. Přesně tak pod Orlickými horami hospodaří farma Třebešov. Vede ji Libor Burian mladší, který si vztah k přírodě budoval od dětství. Geny zkrátka nezapře. O přírodu jsem se zajímal od mala, kdy vlastně od dětství jsem se zúčastňoval všelijakých mysliveckých a přírodovědných aktivit. Nejzásadnější zlom byl takový, když jsem si udělal v 17 letech řidičský průkaz na traktor a vlastně v tu dobu jsem se zúčastnil prvních jižní, kde jsem od kombajnu odvážel s traktorem obilí a různé další komodity. Půda je nejcennější to, co tady můžeme mít. Snažíme se dělat tradiční způsob zemědělství. Klízíme ječmen jarní neboli sladovnický, pšenici ozimnou, řepku olejnou, soju a kukuřici. Růst a zvelebování současného stavu, to mají všechny firmy holdingu Matrix společné. A farma nestojí stranou. K současným více než 800 hektarům půdy postupně přidává další. Celou rostlinnou výrobu brzy přesune do blízkých Uhřínovic, kde modernizuje areál bývalého zemědělského družstva.
Zrekonstruované zemědělské středisko je tak dalším významným krokem k úspěšnému podnikání. Druhou, neméně významnou součástí farmy je zvěřinový závod. Zvěřinový závod vznikl hlavně z té tradice, že už více jak 3 generace naší rodiny mají největší koníček myslivost. Původně měl zvěřinový závod sloužit jenom k rodinné spotřebě toho masa, co si ulovíme, a poté byl takový zájem o tu zvěřinu, že jsme to rozšířili i pro veřejný prodej. Zpracováváme hlavně maso, které se dále balí, anebo dále z toho masa se dělají zvěřinové výrobky. Klobásy, baštíky nebo salámy. Ročně zpracujeme přes 90 tun zvěřiny. Srnčí, jelení, dančí, kančí a mufloní. Mezi naše významné zákazníky patří Pražský hrad a vybrané hotely v Praze. Více než biznis je ale farmaření životní styl. Celodenní práce na poli nebo v lese přináší radost, pocit sounáležitosti s přírodou. Lidé z třebešovské farmy dobře vědí, že jak se k půdě, stromům i zvěři budou chovat, takové se jim dostane odměny. Co získali od předků, hodlají předat dětem. Myslivost je naše vášeň, je to vášeň mého otce, je to moje vášeň a i nejstarší syn už se zapojil do myslivosti a to jsem strašně rád. Myslivost není jenom o tom se jí naučit, ale to je i styl života. Člověk ráno stane brzo, když se den probouzí, sluníčko vychází, anebo prostě se rozenívá, teď vám tam přiběhne něco, nebo zvěř přijde na pastvu, vy pozorujete, sledujete. To jsou neopakovatelné zážitky. V naší rodině je to takový, první je vlastně to podnikání a myslím si, že druhý žebříček je ta myslivost, kde doma diskutujeme, dá se říct, každý den a sdílíme si takovou tu radost nebo takový ty různý poznatky, co kde jsme viděli za zvěř, co to bylo. Baví mě to všeobecně, že ta příroda je taková živá. Nejradši mám vidět ten pohyb té zvěře, že je takovej neočekávané. Myslivost to není jenom, jak se dneska třeba říká, o lovu, ale myslivost to je hospodář. Hospodář v přírodě, který hospodaří s tou zvěří, která nás obklopuje, kterou chrání, krmí, chová, ale také loví. Myslivec by měl být charakterově dobrý člověk, protože pokud není, tak v té myslivosti se to hnedka pozná. Hlavně na mým táto obdivuju to, vlastně, že je zásadovej. Hlavně to, jak to všechno postavila, to hlavně do budoucna pro mě i pro mé sourozence, taková zásada, že se vlastně o to musíme dobře starat, abychom si to udrželi. Tak na táto obdivuju jeho píly a tvrdost, že vlastně z chudýho kluka z vesnice to dotáh až sem, že jak, když něco chce, tak se tím jde. Je to snad touha každého otce, aby synové šli tam, kudy táta prošel a došli ale dál než ten táta. A takže toho si velice vážím. Jsem na ně hrdej a dělám všechno pro to, abych zaprvé jej podpořil i v té myslivosti a i v těch jejich koníčcích ostatních, které mají. Já jsem na něj pyšnej, teď my jsme nic nerestituovali. Všechno, co vybudoval, tak vybudoval svým přičiněním. Z historie víme, že první generace buduje, druhá užívá a třetí spotřebovává. Velké přání Libora Buriana je, aby však budovali i jeho následovníci a Matrix byl díky tomu stále prosperující firmou. Firmou, která bude nabízet práci lidem v okolí a poskytovat výrobky a služby, o které bude zájem. Kde vidím naši společnost za 10 let, věřím v naši budoucnost a růst. Stojí před námi spoustu výzev, digitalizace, automatizace, ale věřím v náš úspěch. Když se podíváme na to, co všechno se dá vybudovat za 30 let, tak můžeme usoudit, že už padla spousta dobrých rozhodnutí. Nevím úplně přesně, kde bude Matrix za 10 let, ale chtěla bych popřát majiteli a všem zaměstnancům, aby zůstali v tomto pozitivním trendu. Za 10 let předpokládám, že společnost Matrix bude samozřejmě v ještě lepší kondici, než je nyní.
a že bude sklízet plody spolupráce s akademickou půdou, která probíhá na velmi úzké úrovni. Poslední trendy nás tlačí do automatizace, robotizace, průmyslu 4.0, ale já jsem skálopevně přesvědčen, že úspěchem v dalších letech bude náš stabilní, inovativní obchodně technický servis, který zabezpečí naši zaměstnanci. Za posledních 30 let firma Matrix využila maximálně potenciál toho období a ten vývoj byl absolutně dynamický. Myslím si, že dalších 10 let bude o to víc dynamičtější, bude využívat nové technologie, nové možnosti potenciální a že ten rozvoj toho Matrixu našeho bude daleko rychlejší. Myslím si, že společnost Matrix za 10 let díky inovacím, moderním technologiím a aktivitám, na kterých každý den usilovně pracuje, bude ještě silnější a ještě konkurenceschopnější firmou nejen na českém trhu. A to platí také pro divizi Windows, která navýší své výrobní kapacity a půjde směrem moderních trendů, kterými jsou velké prosklené plochy a nadstandardní výrobky. Kde bude Matrix za 10 let? Velmi zajímavá otázka. Jsem 10 let součástí Matrixu. 10 let mohu pozorovat, jak roste, jak skvětá. Myslím si, že za 10 let bude stále stejně silný, ba dokonce silnější, protože jeho majitelská a manažerská struktura je velmi ambiciozní, kreativní a tvůrčí. Nedokážu přesně říct, kde bude společnost Matrix za 10 let při současném ekonomickém rozvoji a objemu investic, které do společnosti plynou, ale jsem si naprosto jistý, že to bude se společností Dřevocentrum.cz po boku. Tak já osobně si myslím, že společnost Matrix se dále bude dobře rozvíjet, tak jak se rozvíjela doposud. Měla by to být dále tak prosperující firma. Doufám, že Matrix bude ve své progresi pokračovat tak úspěšně jako doposud. A velkým cílem je poskládat produkty jednotlivých divizí do krásného projektu Matrix House, kdy se zcelí dům, který bude společností nabízen. Věřím, že budoucích 10 let bude 10 let intenzivních inovací, kde půjdeme cestou tou, která nám scházela. To znamená, posledních 30 let jsme doháněli produktivitu práce společností, které mohly se evolučně vyvíjet a na západ od nás nepoznali 50 let socialismu. Proto jsme taky pracovali 12 hodin denně, 6 dní v týdnu a snažili jsme se to, co jsme neměli, tu produktivitu práce, dohnat svou intenzivní pracovní výkonností. Budoucích 10 let už snad bude o tom, že přidaná hodnota vyplývající z inovativních projektů nám umožní vyvíjet finální produkty a ty umísťovat na světových trzích. No a co říct si na úplný závěr? Chtěl bych poděkovat všem svým kolegům pracujícím v Matrixu, všem Matrixákům, protože jejich kvalitní pracovní výkony, to je ten předpoklad našeho úspěchu a děkuji jim moc za to, že s Matrixem takto jdou. Chtěl bych poděkovat také své ženě Daniele a chtěl bych poděkovat svým dětem. Chtěl bych poděkovat za to, že můžeme takto spolu žít a můžeme takto tyto hodnoty a společné cíle sdílet. A věřím, že i děti snad jednou svou životní pouť opřou o Matrix a nebo se do Matrixu zapojí. Ale to je jenom mé přání, to bych byl rád. Chtěl bych toto říct na závěr a to je všechno asi.